Takže zhodil jsem řetěz, nafukat to nejde a nic jsem v kole nenašel, takže vůbec nechápu, kde jsem ten defekt udělal, nebo jak se to stalo, musím to hodit do servisu. Do pneu servisu Kubovi a se na to mrknu. Teďka mám tak, kolik to je, ze 70 metrů auto tam, tady asi nedojedu, tak to zkusím tam. Asi tam ujedu kousek aspoň po té šupce. Asi na předek potáhne. Když to z kopečka, když ne, když to bude dělat bordel, tak hold budu muset jet po prázdné. Tady je nějaké ukončení, tady je cosi. Nic, to je jenom zářez. Nevím, nenašel jsem tam nic a bylo, je to divné, protože to bylo hrozně rychle prázdné. To mě připadá buď ventil, když by se urval, ale nafukané jsem to měl dobře. Takže netuším příčinu. A krytky tam mám, jo? Na ventilky vlastně. Navařené. Krytky tam jsou. Kde? Ventilek tady. Jo? Tam mám, ty krytky tam mám. Ventilek není urazený, takže opravdu nechápu, kde jsem ten průraz udělal. Co to propíchlo. Jsou sám zvědavý, co se stalo, protože udělal defekt na řetazoch. Ještě k tomu, to je úplně mazec. Snad ani není možné. To musel někdo prostřelit. Tak. Takže dneska dodělané, no. Tak ale co si sem vytáhl. Ze 40 to bude. To narvané v potoce. No nic, takže zítra. Hergo, ještě jsem potřeboval dvakrát zjet aspoň. Aby se mi to tam nekupilo. Na Rubisku a... Místo toho budu řešit defekt a ještě zítra se zbrzdím. Zvlášť, kdy mě to ogaři spraví. No. Tak to jsou zjedná vstupy. Se nepojede. Tak je mě klouzat po šupce. Tady hlavně aby se nevyvadil. Tady je rovinka. Aj. Postupane, tratrám poty. Ta jamka. Nevyvaluj se traktůrku a jeď. Ještě, že mám vzadu písnice. To mě zachránilo. Zrovna je tady náhle ten potruček napravo. To je na svině. Jaj. Tady úplně rozcvakám tu gumu. Jinak by bylo zas vydělané. Ale ty defekty mívám. Vždycky tak ze dvakrát, ze třikrát do roka, pak jich mám. Vždycky, když je to předek, tak je to pohoda. Zadní kolo to vždycky smyká na vozík, to je masakr. No, když je to jenom malá dírka, tak vždycky dojedu na benzinku a tam mě to spraví a v servisu přímo na traktoře. A musím skončit video, už mě volá kamarád Mrázek. Vlastně to dneska spraví, se zvědavý. Tak zatím se loučím.